Nová oranžová učebna přírodních věd začne sloužit žákům a učitelům 2. stupně základní školy Hlinecká v Týně nad Vltavou. Nákup moderních technických přístrojů a učebních pomůcek plně pokryl finanční dar ve výši 200 000 korun od nadace ČES. Malé technické zázraky, jako je experimentální systém PASCO, laserová geometrická optika nebo Hofmannův přístroj, pomohou týnským žákům v pochopení přírodních a technických oblastí, především v hodinách fyziky, matematiky, chemie a přírodopisu. Jednak opravdu zkvalitní výuku a žáci teoretické poznatky si můžou ověřit v praxi, v praktických experimentech, což si myslím, že je to nejpodstatnější pro život. S laserovou geometrickou optikou si názorně mohou žáci zobrazit například zákon odrazu a lomu nebo zákon významných paprsků u kulových zrcadel a čoček. Tohle je lom ke kolmici a je to vlastně znamená to, že úhel dopadu je větší než ten úhel lomu. Pomocí přístrojů se žáci seznámí s principem optických zařízení, jako je dalekohled, fotoaparát, a budou si moci názorně zobrazit funkci oka a očních vad. Pomocí senzorů PASCO mohou změřit i magnetické pole, tlak, sílu nebo pohyb. Co udělal tady? Odrazil se a letěl zase nahoru. Tady byl v té nejvyšší poloze a zase letěl dolů. A takhle se to opakovalo několikrát. Je to mnohem lepší zobrazení třeba těch grafů, že nevidíme tady na tabuli udělaný jen tak od ruky a na té interaktivní tabuli to je líp zobrazení třeba v té sinusoidě. Bude to zajímavý, zábavný, něco si z toho odnesem z té hodiny, budeme si to pamatovat, můžeme si to i vyzkoušet. My potřebujeme u nás na elektrárně techniky a někteří z těch dětí, kteří toto PASCO, jak jsme viděli, budou ovládat, můžou brzo zasednout i na velín jaderné elektrárny Temelín a řídit největší elektrárnu v České republice. Učebna přírodních věd v základní škole Hlinecká se stala už 11. projektem v rámci programu Oranžové učebny v jižních Čechách. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize.